Zajímáte se o plastikové modelářství a chtěli byste se stát zručným modelářem? Pak se díváte na správný pořad, jehož název Škola plastikového modelářství v podstatě napovídá, co vám v něm nabídneme. Tento druh modelářství je zajímavý a pestrý koníček, kterému propadlo mnoho nadšenců. Dostat se mezi ně nebude až tak velký problém, jsou to sami sympaťáci, ale naučit se trpělivosti a hlavně šikovnosti, to už bude vyžadovat mnohem více času. A právě od toho je tu náš seriál věnovaný škole plastikového modelářství, ve kterém začneme pěkně od začátku.